Když jsme byli schopni vyrovnat na 1-1, tak už jsme to měli udržet. Měli jsme tam i docela dobrou pasáž v zápase v druhém poločase, ale je pravda, že ke konci jsme se nechali zatlačit i tam byly některé zbytečné fauly. Z toho vznikl tlak po standardech a určitě takový gol už bychom neměli stát. Tak zklamaně hodně, jasný faul na brankáře, jako tam nebylo něčeho jedné, bohužel. Pozerali jsme to na spomalém videu a jednoznačný faul, aspoň podle mého názoru. Už člověk myslel na ten bod a že se třeba od toho odrazí, ale je to taková rána, bych řekl určitě, ale člověk musí být pozitivní a trenér určitě na to bude dbát, aby jsme v příštím týdnu zase začali s úsměvem a pozitivně myšlení a prostě to, co je za náma, tak prostě už to nevrátíme, my si jenom řekneme, co jsme udělali špatně na videu a budeme se směřovat všechny naše síly na Spartu. No, vyšlo to hlavně po našem nedôraze a sice jsme druhý počas jednoznačně královali, super prakticky nemal nič, až na tu hlavičku a mrzí ma to kvůli chlapcu, bohužel. Ne, bohužel, idem do malého mléka, samozřejmě padající list, možno jsem mohl jít důraznějšie, ale idem a hostující, domací hráč, doma vrazí, já to považuji jako za faul, takže v tomto se vůbec nevyčítám nič. Je velká změna, protože přišel trenér nový. Během těch pár dnů stačilo nám vysvětlit nějaké taktické prvky, herní disciplínu, kterou bych chtěl a bude od nás vyžadovat. Samozřejmě byla to krátká doba, takže bude to chtít více času, ale už tam některé ty prvky byly a říkám, je skoda, i když Jablonec samozřejmě měl více šancí než my, to je jednoznačné, ale mohli jsme tu remizu uhrát. Je známý svým takovým tvrdším charakterem a jak říkám, vyžaduje herní disciplínu. Rád, když je na hřišti řád, je určitý a hráči musí plnit to, co on chce, takže říkám, ty dva, tři tréninky, co jsme spolu byli, tak se zaměřil především na tu defenzivní a ofenzivní fázi, co je, jak by to mělo vypadat a to určitě bude navštěpovat v dalších týdnech. Ať pro nás je každý zápas ťažký, tak to bychom to nehodnotil. Každý zápas je specifický a právě naopak, my se vždycky jsme vedeli vyhecovat na ty týmy silnějšího vrazu.